Pojďme se podívat na jednu vychytávku, kterou platforma OnlineStar ve své službě ReviewStar práci s recenzemi umožňuje. Pokud si nejste úplně jistý v cizích jazycích, nejste rodilý mluvčí nebo nemáte dostatečné znalosti, ale přesto byste chtěli povýšit vaši online reputaci i pro tyto typy zákazníků, zejména třeba v turistickém průmyslu, v pohostinství a podobně. Platforma umožňuje jednoduchý návrh odpovědi v daném jazyce prostřednictvím umělé inteligence. Stačí jenom kliknout a vygeneruje se automaticky odpověď tak, aby odpovídala tomu, co by měla správně mít, aby byla relevantní k tomu, co je v té dané recenzi a aby byla samozřejmě správně poskládaná, co se jazykové stavby týče. Tak, pak stačí jenom odpovědět a vaše odpověď je publikovaná na Google.